Nacházíme se na tiskové konferenci multimediálního festivalu Mixer, kde jsme si odchytli PR manažerku akce Veroniku Marešovou. Veroniko, co bys nám řekla k tomuto festivalu? Multimediální festival Mixer je tradičně pořádaný studenty Fakulty multimediálních komunikací. Jedná se o přehlídku současného umění v podstatě umělců České republiky. Naštěstí letos se nám podařilo udělat festival mezinárodní. Letošní jak kdyby novinkou celého festivalu je to, že festival je rozdělený do dvou částí. První část byla Mixer Contest, neboli soutěžní část festivalu, kdy v podstatě studenti vysokých uměleckých škol nám posílali svoje díla. Druhá část festivalu, v podstatě samotný festival, bude probíhat ve dnech od 17. listopadu, počínaje slavnostním zahájením, které proběhne v univerzitním centru v 18 hodin. Nacházíme se na oficiálním zahájení multimediálního festivalu Mixer. Je to tady fakt parádní. Hlavně tady hromada žrádla, že jo? A jako dobrý. Myslím, že pohoda. Dovolte, abych vás přivítal na slavnostním zahájení 7. ročníku multimediálního festivalu Mixer s výročím 2010. Stejně jako ostatní projekty komunikační agentury, i tento projekt organizují studenti Fakulty multimediálních komunikací této univerzity, čili Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Mixer začínal před 7 lety jako skromný, malinkatý festival, na kterém se představovaly studentské filmy, a těch několik let již dorostl do školního věku a stal se festivalem, na kterém se můžete setkávat s nejrůznějšími žánry od oděvního designu, architektury, filmu, hudby a kdo ví čeho ještě dalšího. Je to tady.